tak to pojď, pojď, Domčo! Zaber! No! Kuzi! Jedem, kluci, zaberem! Pojď, to! Pojď, Ondjas! Je špatný! Ještě! Pojď, Culi, Culi, zaber, zaber, zaber! Nestav! Dlouhej! Pojď, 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 pojď! Domčo, jeď, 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 jeď! Ještě! Tak po něm! Cvak! Culík! Jo! To je ono! Honzi, důrazněj! To je ono! A hned! Ještě! Pojď, pojď, ještě! Je ono. Ano. Stavej. Hraj, hraj, hraj. To dobře nahrál. Pojď, pojď, pojď mi ještě. K němu, k němu. Běž po něm, Ondro. A dopředu. Pojď, Dominik, ještě. Běž po něm. Hrát. Posun. No. Hrát. Pojď. Honzo, naběhni si na roh. Na zadní tyčku! Tak stav se na hlavičku! Nelehej! Na ten balón! Venku, nech to. Stojte! Ten střed hřiště nemůžete kusit. Ještě! Je ono, pořád do něho. Do noh, do noh. Hodí, máš ho. To je ono. Ještě Culi a pojď. Těsně k němu. No. Nahrát. To je ono. Aj. Pojď, Domčo. Do noh. To už je po kolikátý stejně. Nesmí, nesmí. Dobrý, dobrý. Pojď, Domčo. Běžte. Zase přešla, vidět dva metry. No. Já tam mám jenom chodníku. Pojď, pojď ještě jenom, čo? Zaber! Pojď, Culi! Ještě Domi, nahraj! Bento, hoď. Pojď, Ondro, ještě. Bylo mi konec, tak tě, ne? Do kraju. Na sestře. Jusku vyvoří.